Labubu. To je trend docela dnešní doby, nechápu ani proč. Ale tak je to součástí dnešního videa. A chci se přiznat, mám tady 2. Ježiši. 2 Labubu. A dneska tady máme tady ten záhadný box. Tam jsou různé věci. A na závěr se otevřeme tady do falešního Labubu. Označuji, je to falešný. Tak snad se to užijete. Máme tady ten box. A já vyberu postupy. Já vím trošku, co tam je. To je můj nový komiks. To je Spy Family 2. Mám 1. Ale wow. 1 000 000 stránek to mám. Mega zajímavý. Tak. Toho Labubu si radši tam se. Fajn. Další knížka. Mám tady Spy Family 3. Oh my god, what the fuck? Oh, tady to je za mě mega roztomilý. Tady to je vlastně Áňa, nebo spíš Áňa. A tady to je asi Jor, nevím. Protože tady vypadá mega jinak Jor. What the fuck? Tak poslední. Tak tady je taková... To si můžete dát peníze, jo. Anime style. Ale taky moje ségra tak trošku teď odjela na tábor, tak jí toto můžeme dát dopis. A ona miluje anime. Jako nechci říkat, ale má tady fanarty anime různých, jako je třeba Jujutsu Kaisen, My Hero Academia, nebo taky Demon Slayer. Tak a teďka na závěr ten Labubu. Jo. Mám ho tady. Kam jsem dala otvírák? Kde je? Jo, tady. On spadl na zem. Ježiši. Cenzura. Já umím s nožem, jo. Jo, já zapomněla něco udělat. Jak je tady u těch nových trendů. Takový to. Já si vás to vezmu. No, je u takových těch trendů, že to prostě takhle máte a zakroužkujete si to. Tak já si to zakroužkuju. Tak nechci nic říkat, ale to secreta moc nechci. Chtěla bych bum, nebo bum. Tak teď vám to ukážu. Chtěla bych tady ty 3. Jo. Zelenýho jsem vám ukazovala, ale možná bych ho chtěla taky. Takže já jsem na kroužku. A tady toho, tak mám. A ten modrý se mi nelíbí. Já vím, někdo tady bude řežovat. Ale mně se hrozně líbí. Ale mně se nelíbí. Teď tím dostaneš normálně. Ne, nedostaneš. Jo, dobrý. To je ještě v tom balíčku takovém. Tady to je ten secret, akorát mám tak černý. Tady toho mám. Mám tady toho. Tak snad vypadne něco dobrýho. Počkej. To bude ten jako první. Yes! Já mám teda laktivky. Yes! Ježiši, něco jsem mu tady stalo. Yes! Tak. A teď mám 3 fucking Labubu. Jako
Oh my god. Yes. Tady to jsem dostal od ségry. Tady to mi koupila máma. A tady ten jsem si koupila sama, za mě nejhezčí, ale what the fuck? Yes. Já jsem tak ráda. I když i když Labubu moc nemusím, ale prostě nějaký se mi líbí. I když jsem tomu ze třídy, který miluje Labubu, tak jsem mu řekla, že nemám ráda Labubu. A mě se nějaký začal líbit. Dobrý. Oh my god, yes. Tady mám takhle fotku sebe a svý kamarádky. To vám neukážu. No. Ne. No, takže, jak bych to řekl. Já zkusím nakreslit vás. A varuju vás, tohle není jako, že bych vás měla za srandy, ale prostě neberte se to osobně. Prostě sranda. Zkusím namalovat, zkusím dělat svoji edici normálně. Co mu chybí? Jo, už vím co. A to nebudete muset celé předělat. Tak. Co mi ještě chybí? Vyřešáky. Tak. 1, 2, 3, 3, 2, 1. Tada. Moje nová francouzská edice. Počkej. Sorry. Co to dělá na Labubu? Omlouvá se máma tam vlastně teď na oběd, protože nechci vám nic říkat, ale je 11:45 a já ještě nejedla. Do toho jsme byli teď v galerce a scháněli jsme toho Labubu. Edice, vykřičník. Tady tak tada, já vím, to moc nejde. Hej, a ten secret tam bude. S tou bagetovou čajíčkem. To nevidím, počkej.
Yes. Yes. Ne. To udělám líp. Tada. Tak a teď to všechno smažím. Tady to všechno smažím. Nebude to ještě divný místo být, ale tady to jako nesmažu. Počkat, to ukážu mámě. Já to potom ukážu mámě. Ne. Musím udělat bagetu znova. Tak. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Tak dejte odběr i like. Je mi to jedno, ale potřebuji se rozšířit, protože moje kamarádka Tinitun tak už má 600 něco odběratelů. Ne, tady ještě něco je. Ještě tady to. Wow. No. Taky kolečko. No. Tak já fakt doufám, že se vám to líbilo, to video. A když tak dávajte odběr i like, sdílej kamarádovi, i když nevím, kdo by se na mě koukal. No, to je jedno. No, tak když tak fakt dávajte odběr a zatím čus.